Takže já vás zdravím lidi, já jsem Sanjo, uh, vítám vás u dnešního tutoriálu, neboli spíš respektivě jak fixnout mikrofon ve hře CS2, neboli Counter Strike 2. Uh, proč tohle video dělám, je to docela takový uh, zajímavý, rozhodlo jsem se ho udělat, protože spousta lidí neví, já jsem teda popravdě taky nevěděl, jak tohle to fixnout. A jde o to, že vlastně spousta lidí, neboli respektive my lidi, máme někteří s tím problém, že buď třeba na premiéru nám mikrofon funguje, ale třeba na Faceitu nám mikrofon nefunguje. A nebo nám nefunguje vůbec. Každopádně, já jsem si tady otevřel Google, abych vám ukázal vlastně jakoby Uh, když si na, prostě budete listovat a napíšete si prostě třeba CS2 Microphone not working Tak prostě vás to odkazuje na různé různý, různý guide, uh, jak to fixnout uh, různý solutions Jenže problém je, s, uh, problém je ten Problém je ten, že vlastně nic z toho, nic z toho uh, není jakoby ten fix. Uh, takže proto dělám tohleto video, aby vlastně jsme se dostali k tomu, proč to vlastně dělá, uh, jak to fixnout a kde je vlastně ten problém. Já vám ještě ukážu vlastně jakoby jednu věc. Uh, když napíšu CS2 face it, mic not working. Spousta lidí, já jsem to teda, já měl stejný problém a vlastně jakoby v premiéru mi šel mikrofon normálně, všichni mě slyšeli, ale na Faceitu, když jsem promluvil, tak mě bylo to tak, že někdy se stalo, že třeba nějaký týpek mě slyšel, jak jsem třeba udělal a, a bylo ticho. A nebo mě neslyšeli vůbec. Jak můžete vidět, otvíral jsem, koukal jsem na tyhle ty guidy, co tam různé guidy, jak prostě třeba to fixnout, ale ani jeden z toho vlastně nebyl jakoby ten guide, který my jsme potřebovali. Takže vlastně důvodem toho, neděle, nedělejte tyhle ty guidy, je to úplně zbytečný, protože já vím přesně, kde je ten problém, vím přesně jakoby, oč tu takže tohle to vlastně jakoby teoreticky úplně vynecháme. A vrhneme se, Vrhneme se rovnou, rovnou do CSka. Takže, jsme ve hře CS dvojka, neboli Counter Strike dvojka a ten problém, který vám vysvětlím, je tu. Spousta lidí e, totiž dělá to, že používá nějaký config. Kdo to nedělá? Samozřejmě spousta lidí si je třeba stáhne, napíše, ale... Nejde, nejde o to, že by to bylo konfigem nebo těhle těma věcma. E, jde o to, že vlastně staré Goučka, neboli respektive ta první verze předtím, než přišlo CS2, a, měla vlastně jakoby jedno nastavení určitý e, ohledně mikrofonu, což byl vlastně práh aktivace mikrofonu. Bylo, bejvávalo to tam defa defaultně a nastavuje se to defaultně. Goučka to vlastně neměla tuhle, tuhle, tu možnost upravovat. Jak vidíte, teď tak je tam defaultně 4000. Jo, což znamená, že ten práh vlastně té aktivace je strašně vysoko. A to znamená, že vlastně ten mikrofon, vy byste museli strašně do něj hřvat, aby se to aktivovalo. A to je právě přesně, to je vlastně jakoby ten důvod, jak já jsem vlastně jakoby na to přišel, proč ten mikrofon vlastně nefunguje, protože když jsem si dal naslouchání mikrofonu tak vlastně slyšíte, že já se momentálně neslyším a když udělám toto a la, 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 la. tak to najednou funguje ale když takhle normálně mluvím, tak se neslyším což je právě to, co mě hrklo, jakože jakože jsem si říkal prostě že jako prostě se neslyším what's going on? tak jsem zkusil jakoby Jo, teďka třeba příklad, že teď jsem, teď jsem se najednou zničený sešel, protože jsem e, přidal trošku na hlase. Takže já jsem trošku tady popřemýšlel nad tím, proč vlastně ten prach aktiva aktivace je na 4000. Když ho snížím na minus 120, to je stejná, vlastně používáme puštu to tlačítko vlastně. Nebo prostě tlačítko ke komunikaci ve hře. To znamená, že je úplně jedno, jestli ho budete mít dole nebo nahoře. Ale když teď si pustím mikrofon, vlastně naslouchání mikrofonu, tak uslyšíte, že každé slovo, co řeknu, budu slyšet. Takže já vás zdravím, Sanjerino je tu, mikrofon funguje. Slyším každé slovo. Jo, takže to je vlastně jakoby ten problém, proč ten mikrofon vlastně v té hře nefunguje. Protože automaticky nebo defaultně se to háže na 4000. Nevím, proč to tak je. Je to podle starý gouček, jenže problém je ten, že tady ve hře to nefunguje. A já vám ukážu, že vlastně když uděláte Exec, já tady mám svůj config, dám tam uh, Exec Sanjo. Je to, je to můj starý config vlastně z gouček. A když se podíváte, tak zase automaticky aktivace práh mikrofonu na 4000. A to je přesně ten problém. To je vlastně ten problém. Proč vlastně ten mikrofon nefunguje? Takže co doporučuji, je vždycky, pokud byste dávali config, tak buď doporučuji si to automaticky zčeknout, stáhnout, anebo uh, existuje na to příkaz, já ho teďka teda nevím, ale přidám ho do popisku, případně pod video. A je to něco s Thresholdem, <kly> nevím to teďka, já ten koment neznám, já se můžu akorát maximálně potom podívat a případně ho tam potom doda. To je za mě všechno, to je vlastně jakoby fix, který je jediný a který funguje. Takže pokud se vám video líbilo, zadechte like, případně nám dejte odběr na kanál a nezapomeňte sdílet to video, aby jsme neměli nikdo problém s tím mikrofonem, protože ve hře je to strašně otravný, když potřebujete říct info a nejde to. Takže já se s váma loučím a mějte se hezky a u dalšího videa.